Máme tu každoroční silvestrovské šílení lidí, kteří z nějakého důvodu mají potřebu chovat se jak ve válce. Tak já jsem u našich zvířat, u našich koníků a koz venku, abych tady v klidu s nimi přečkal silvestr. Vždycky rozneseme seno a tamhle není vidět lupínek. A většinou to tak nějak v klidu v našem Perok Paradise přečkají. My jsme ještě na vesnici, kde to je celkem dobré, ale zvířata ve městech opravdu lituji, myslím na ně. Totéž na ta v lese. Krány, které se ozývají, jdou tady z Krkonoš z lesa. Přestože by se tam, myslím, ani nemělo střílet, tak snad jsou všechna zvířata v pořádku. Vlci se krátce před půlnocí svolávali, tak doufám, že jsou pohromadě a i oni to přečkají bez úhony. U našich kos je to letos trošku složitější. Ahoj, kozičky. Protože nám několik dní už umírá náš starý kozlík. Nemůže už chodit chudák, takže nemůže silvestr strávit jako každý rok, kdy ten stres vyběhával. Tak letos tady s ním jsem a musíme to přečkat jenom takhle. Ahoj, Eďáčku. Žofinko, žofinko. Už nám to začíná. Už je to tady. Pevné nervy všem zvířatům. Žofí v klidu. Děkujeme sousedům, že střílejí. Co se dá dělat. Když si představím, kolik zvířat žije tady u nás ve vesnici, tak je mi trochu ousko. Spousta koček, které každé ráno potkávám, pejsci, koně. Snad to zvládne. Jste stateční broučci. Krásně to zatím zvládáte. Jen tak dál, ono to skončí. Nebojte. Taky druhá skupina našich koníků to zatím zvládá skvěle. V klidu se pasou na seně. Teda v klidu, jak nejvíc v klidu můžou být. Na silvestra se nám opravdu osvědčilo mít koně v Perok Paradise. Rozné s tím vždycky seno. Ahoj, Markoušku. Tady by to zvládají výborně. Trošku se slákuje. Safí v klípku. No je, se trochu lepší. Klidu s Kajdí, jo? Ono to skončí. Vládá to toho skvěle. Tyto detonace se ozývají ze srdce Krnapu. Přijde mi to naprosto šílené. V Národním parku by se nemělo vůbec střílet. Když pominu, že by se nemělo střílet. Sousedí si nedají pokoj. Už 10 minut mám tady takhle střílet. Dobrý skajďáčku. Klidu, jo? Zvládneme to. Ono to skončí, nebojte koníci. Tak s posledními zbytky sněhu nám snad končí i silvestrovské bláznění. Doufám, že jste to vy i vaše zvířata přežili v pořádku.